Jo, ne. Mogherito, Tomičago. Tak jo, jsme v Iquitosu a rozhodli jsme se, že do Ekvádoru přejdeme napřed po Amazonce a pak po řece Napo, protože Iquitos je největší město, kde nevede cesta suchozemská, jenom buď po řece, anebo letadlem. A aby jsme měli trošku dobrodružo, takže tady jsme na Puerto Ganzo Azul. Jsme si dojeli mototaxi z Úbytka a jak vidíte, tak tady tohle je teď tady ten přístav, odkud pojedeme. Takový provizorní tady všechno, ale tak má to svý kouzlo. Naloďování je od 6, akorát o 6:30 ráno. A furt čekáme, no. Funguje to asi jako zásobování a pošta, protože furt chodí lidi s věcma. Vidíte? A už probíhá naloďování, tak my se jdeme nalodit. Jsme se nalodili a už to frčíme po Amazonce. Přibližovat se s řekou Napo. Tak jo, teď nás všichni naháněli u lodě, protože dojedete do Mazánu a musíte takhle přejet ostrůvek na druhou stranu, kde se jede dál. A chytli jsme tady pana sympatiáka za 4 soly z mototaxi. No, tak ze 4 solů bylo 8, protože 4 byly za jednoho. Což se nám tady ještě nestalo, většinou vždycky říkají prostě cenu. A jedno, kolik vás jede. Nevadí. Já myslím, že nás chtěla. Trošku turistická pasta asi. Vidí bílýho, tak to jde. Každopádně tady už jdeme se naloďovat na další, kde už bychom měli dojet večer na ubytko a zítra se bude pokračovat. Tak jo, my jedeme z Mazána. Říkám, že jedeme z Mazána a tady je všude krásná příroda. Teda ne všude. Vyjíždíme z Mazána. Budeme mít jeden přestup prav. Jednu zastávku v Santa Catalíně, jestli si to dobře pamatuju. A tam budeme přes noc, musíme tam najít nějaký ubytko a pak tady tou stejnou lodí pojedeme do Cabo Pantoja, což je poslední vesnička v Peru, kde musíme najít nějakého imigračního úředníka, který nám dá razítko do pasu. A pak můžeme veselé pokračovat do Ekvádoru. Takže naše dobrodružství začíná. Vidíme, jestli nám to potrvá tak dlouho, jak má, a jestli fakt za 4 dny budeme v Ekvádoru. Je to dobrodružství. Jdeme. Hay gelatina, buenos días. Mamá. To? Aha. Jo, tady máme tašku. A aquí está nuestro.
jsme v Santa Clotildě. Byli jsme nějakých 7 hodin dneska. A zítra pojedeme jednou tolik normálně, takže... 3. Tak? Zítra jdeme po 4 ráno, slyšeli jste to. A teď jdem hledat nějaký ubytko někde. Jo. Našli jsme ubytko vlastně hned proti molu. Hospoda je Princesa. To je teda dost basic. Taky za přepošťování 120 korun za oba. Co by člověk chtěl. Blbý je, že nám to není elektřina. To je jenom postel a trubka ze zdi jako sprcha. Ale stejně stáváme ve 3 ráno. Tak co by člověk víc chtěl. Takovýhle krásný ubytko. A teď jdeme asi hledat něco na jídlo, ne? Jo. Jdeme si projít tady po té krásné vesničce. Jídlo, kafe. Jo. Prostě nemoc cesty. Kafe počkáme asi do Ekvádoru. Jo. Peruánci nemají dobrý kafe. Stávali jsme ve 3, ve 4 jsme vyjeli. To takhle s krásným východem slunce nad řekou Napo kročíme do Pantochy. Dostávka v Campo Serio. A menší vyvenčení. A nejspíš i jídlo. No uvidíme. Jsem se dala. Jdeme se tady trošku projít. Jakože bych tam teda nechtěla, ale... Na tu stranu nějaký takovej domeček, takovýmhle prostředí, to byl sen. Já myslím, je to na půl. Tak jo, dorazili jsme do Pantochy a my asi běžíme hledat imigrační a dostaneme razítko do pasu a máme klid. Pak nejspíš nějaký ubytko, ne? Určitě, do stolu a možná nějaký jídlo. Uvidíme. A zítra ráno asi schánět odvoz do Rocafuerte na ekvádorskou stranu. Dneska už to asi nechcem hrotit nějaký noční přes, nebo tak nemá to moc smysl asi. 13 hodinách lodí to stačilo a chcem si už trošku pevněji. Přesně. Takže tak. Tak jo, menší tour po Pantoše. Cabo Pantoja. Todavía no sé los resultados. Buenas tardes. Buenas tardes. No sé los resultados. Klože, bojím se.
Neboj se. Pojď. To je směrem na to imigrační. Aha. Mě říkala, že v 6 se zapíná voda a elektřina, tak... Gracias. No. Bylo krásně upršený ráno. A teď se jdeme naloďovat na takovou bárku. Směr Roca Fuerte, Ecuador. Včera večer jsme si vyřídili razítko na imigrační a už tady nás čeká. Tvrdí $20, no tak jsme zvědaví. Ještě uvidíme, jak dlouho to bude. A kolik si řekne na konci? Rozmířím tu kabelu. Evi. Gracias. Ještě se klepe. Ještě se klepe. Nechci se posunout víc doprava? No mezi nás. A jedeme s nákladem. Pěkný ten parking tady. To jsi měl natáčet. Natáčím celou dobu. Jo. Tak pardon, že to tam. Takhle se u nás parkuje.
věcí. Kde máme? Gracias. No, jsme v Rocafuerte, asi hoďka půl cesty jenom z Pantochy. A teď klasika. Jít si pro razítko, najít nějaký hostel a dneska máme celý den tady v Rocafuerte. Na co jsi tě ptal? Co navštívím, to jsem nemá. Hola. Dame asiento, por favor. Subo por favor. Gracias. Buen viaje. Hola, buenos días. Buenos días. Tak jo, jsme vstali, 5 ráno stávačka. A jdeme hledat zase loď z Nuevo Rocafuerte do El Coqui, která je, doufajme, speedboat. Vzhledem tomu, že tam má být za nějakých 5,5 hodiny a je to hodně kilometrů. Ale stála fucking $38. Fakt není levný. A jak dostat se tam potřebujeme? Že? Jo. Nějak se tam potřebujeme dostat. Jo, musíme to zvládnout. Tamhle z mola naproti, co vypadá, že pojedeme. Oplujem. Přitom jsou nějací lidi. Kdyby náhodou někdo někdy hledal v Nuevo Rocafuerte imigrační, čistě náhodou, tak dobrý strategický point je tady ten nápis Nuevo Rocafuerte a když půjdete přímo naproti, to je růžový delfín, když se ukážu, takhle přímo naproti, tak vpravo je imigrační. Jo? Tak. Doufám, že nehodím hubu tady. Całość? Ale dobrze. Buenos días. Buenos días. Un poquito, pasas ahí. Muchas gracias. Primero, pásame las maletas, ya le paso. Ustedes siéntense ya. ¿Sí? Gracias. Asi zatím nejrychlejší loď, kterou jsme jeli. Tohle je fakt speed. Není, že v té přes 10 km dáme za 5 hodin. Takže tak. Tak jsme dali do El Coqui tady tím žihadlem. Bylo to fakt rychle. Docela je pohodlně, ale jsme tady za 5,5 hodiny, nějakých 200 kiláků, to je dobrý.
Jsme tady a teď jdem na jídlo, najít bankomat, najít ubytko, najít SIM kartu s datama a dali bychom si kafe, dobrý kafe, v Peru mají vůbec dobrý kafe. Tak tady končí naše dobrodružná cesta z Peru do Ekvádoru po řece.